Vítejte u dnešního videa. 5. srpna roku 2010 se v poušti Atacama v Chile zhroutil zlatoměděný důl a na dlouhých 69 dní uvěznil hluboko pod zemí skupinu 33 horníků. Všem členům skupiny se až na pár drobných zdravotních problémů podařilo přežít a dostat na povrch, přičemž záchranou akci sledoval téměř celý svět. Pojďme si tento incident připomenout, podívat se, proč k tomu vůbec došlo a jak probíhaly samotné záchranné akce. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jihoamerický stát Chile patří k nejvýznamnějším producentům a exportérům mědi na světě a vděčí za to několika svým dolům. Chilští horníci nebo pracovníci v dolech na měď mají jedny z nejvyšších hornických platů v Jižní Americe. Ovšem je to vykoupeno rizikovostí tohoto povolání a možností vzniku různých zdravotních problémů v budoucnu. Od roku 2000 v Chile ročně zemřelo při důlních neštěstích v průměru 34 horníků a konkrétně společnost Empresa Minera San Esteban má velmi špatnou pověst, co se týče bezpečnosti a počtu důlních neštěstí vůbec. Jak už asi tušíte, právě tato společnost vlastnila i důl San José, kde 5. srpna roku 2010 došlo ke zhroucení a zasypání dělníků. V letech 2004 až 2010 přitom bylo společnosti uděleno celkem 42 pokut za porušení bezpečnostních předpisů a důl byl dokonce po nehodě v roce 2007 zavřen. Jenomže ani ne o rok později se práce v něm opět obnovily, přestože jeho provozuschopnost byla stále v rámci šetření. 5. srpna 2010 ve 14 hodin místního času se v oblasti dolu pohybovaly dvě skupiny horníků, načež došlo ke kolapsu. Utvořil se hustý oblak prachu a zem se začala propadat. První skupina se naštěstí nacházela poměrně blízko u vchodu a po zavalení se podařilo všem horníkům úspěšně dostat na povrch. Ale takové štěstí už neměla druhá skupina 33 horníků, jež se nacházela přibližně 700 metrů hluboko a asi 5 kilometrů od vchodu do dolu. Během kolapsu tak došlo ke kompletnímu zasypání hlavní přístupové cesty a jedinou naději představovala větrací šachta, která je většinou uspůsobena tak, aby v takových případech posloužila jako alternativní úniková cesta. Jenomže v této konkrétní větrací šachtě chyběly bezpečnostní žebříky, které měla společnost nainstalovat ještě před obnovením provozu. Později se ale ukázalo, že šachta kvůli geologickým pohybům stejně nebyla průchozí, a tak nezbývalo horníkům nic jiného, než se smířit s tím, že v zasypaném dole pár dní pobydou. Vedoucí směny Luis Urzúa zvážil obtížnost situace a usoudil, že jakákoliv záchranná operace bude velmi složitá, jestli vůbec možná. Všechny horníky tak shromáždil do bezpečné místnosti a začal organizovat plán pro zajištění zdrojů pro dlouhodobější přežití svých mužů, což se nakonec ukázalo jako klíčové. Pátrací a záchranné akce započaly krátce po zasypání, kdy se záchranáři zprvu pokoušeli do dolu dostat alternativními cestami, ale všechny byly zablokované. 7. srpna, když použili těžkou techniku k proražení zásypu, aby se mohli dostat do větrací šachty, došlo k dalšímu sesuvu půdy. A tak se ukázalo, že ani toto není cesta, jak zasypané horníky vysvobodit. Jako dobrá varianta se nakonec ukázalo použití rotačních kladiv, jež byla schopna vrtat zhruba 15 cm široké vrty do pravděpodobného místa výskytu uvězněných horníků. A až 22. srpna, tedy po 17 dnech od zasypání, se podařilo na horníky narazit. Horníci, jež byli pro tento okamžik vycvičeni, na vrták nalepili vzkazy, že jsou v pořádku, a tak naděje, že se dočkají své záchrany, konečně vzrostla. Musíme si uvědomit, že celou dobu v dole horníci přežívali s absolutním minimem jídla, které si sebou vzali na šichtu. Vodu získávali například z chladičů vozidel. Po 18 dnech v 700-metrové hloubce při vysokých teplotách a vlhkosti každý z horníků zhubl asi 8 až 9 kg a jejich zdravotní stav nebyl nikterak dobrý. První dny jim tedy nově vyrobeným vrtem záchranáři doručovali jídlo, vodu a léky, ale samotná evakuace horníků byla předpokládána až za několik měsíců.
Pro zachování duševního zdraví se Luis Urzua rozhodl horníky rozdělit do třech základních skupin. První skupina se starala o komunikace s povrchem a zásobování. Druhá skupina se ujala bezpečnosti v dole, snažící se zabránit dalšímu pádu horniny. A třetí skupina měla na starosti zdravotní a duševní stav všech uvězněných horníků. Horníkům byly také dopraveny speciální lampy, které simulovaly rozdíl mezi dnem a nocí. Psychologové se shodli, že musí být u horníků nezbytně nastolen pocit optimismu a motivace. A právě rozdělení do tří skupin bylo důležitým krokem, jak je trochu rozptýlit. Mezitím se na povrchu intenzivně pracovalo na způsobech, jak vyvrtat dostatečně širokou šachtu směrem k horníkům, kterou by mohli být evakuováni. Vyrobena byla také speciální kapsle, která by horníky po jednom dopravila na povrch. Když bylo téměř vše připraveno, 6 hodin před samotnou záchranou akcí přešli všichni horníci na tekutou stravu, bohatou na cukry, minerály a draslík. Každý z nich dostal aspirin a léky na stabilizaci krevního tlaku. Horníci také dostali kombinézy odolné proti vlhkosti a sluneční brýle na ochranu před náhlým vystavením slunečnímu záření. Součástí kapsle byly i kyslíkové masky a videokamery pro komunikaci s horníky. Evakuace prvního horníka Florencia Evalose byla zahájena dne 12. října 2010 ve 23:55 místního času a na povrch se v záchranné kapsli dostal o 16 minut později. Ve 21:55 13. října 2010 pak byl zachráněn poslední z horníků. Takže pod zemí strávili celkem 69 dní. Dva horníci trpěli silikózou, z nichž jeden měl navíc zápal plic. Jiní horníci zase měli zubní infekce či problémy s rohovkou. Jinak ale ostatní horníci byli v dobrém zdravotním stavu a nakonec se všichni z incidentu plně zotavili. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.